Ahoj děti, probíráme stranu 3 a jsme u třetího cvičení. Co vidím? Vidím příklady na násobení dvou, tak si je procvičíme. 2 x 2 rovná se 4. 6 x 2 rovná se 12. 9 x 2 rovná se 18, tady jsem chvíli počkal. 7 x 2. Kolik? 14. 1 x 2. 2. Pět příkladů na rozpočítání. Já si myslím, že nyní se můžete dát do práce. Přerušte video. Děkuji. A schválně jsem nepřipomněl přečtení zadání, protože tady je ještě něco navíc než to počítání. Je zde, vypočítej, výsledky příkladů, které jsou větší než 10, vybarvy žlutě. Tak pozor na to, kdo pak to nemáte žlutě vybarvené. No, tak nejdříve ty výpočty. Budu říkat postupně jenom výsledky. Po sloupečkách, ano. 8, 12, 10, 2, 18, 20, 4, 16, 6, 14. No a nyní, co je větší než 10? 12, desítku nemáte, to by bylo rovno. 18, 20, 16, 14. Máte? Skvělá práce a já si vás ještě trošku prověřím obráceně 18. Který příklad se rovná 18? 9 krát 2. Rovná se 14. 14. 7 krát 2. Rovná se 20. Tak to víte rychle? 10 krát 2. 2. Jednou dvě, jednou krát dvě, čtyři, dvakrát dvě. Hele, můžete počítat i takhle a kdo to zvládne i obráceně k výsledku přiřadit příklad, tak je na tom opravdu s násobilkou dvěma dobře.